Let me see. How many of my students are here tonight? Kolik z mých studentů? Look at that. Wow. Okay. You all get A's. Si dostáváte Okay. jedničku. Let me see. Who's been at the Don Hall show before? Number two. Who's been to number one? Kdo byl na jedničce Donald Show? Vitek, yeah. Who's been to number two? Kdo byl na dvojce? Who's been to the first Solar Republic? Kdo byl na první Solar Who's Republic? been to all of them? Kdo byl na všech? Well, ladies and gentlemen, tonight I don't usually do this. Dámy a pánové, většinou to nedělám. Alex, can you bring up the lights up here for me? Můžu? Super. No. No, there we go. Wow. Now I can see. I'm not a person that usually uses notes. Nejsem člověk, který by většinou používal poznámky. I like to speak from the heart. Rád mluvím ze srdce. But I'm going to use my notes a bit tonight. Ale dneska večer budu trošku používat své poznámky. Only because I think that what I have to say tonight is really important. Protože si myslím, že to, co vám dneska budu tady vyprávět, je hodně důležitý. But I think it would be even better if I had my glasses. A možná by to bylo lepší, kdybych měl s sebou svoje brejle. Yeah, talk. There we go. Let me ask you a question first. A rád bych se vás nejdřív zeptal na jednu otázku. How many of you know that we live in a world that seems to be going out of control? Kolik z vás ví, že žijeme ve světě, který se zdá ztrácet se z kontroly? We see on one hand good things happening Na jednu stranu vidíme, že se dějí dobré věci to bad people. špatným lidem. I'm trying to go down low like Adam and Don, but I'm not quite getting it. Chci se dostat úplně dolů jako Adam a Don, ale úplně mi to nejde. Then we see on the other hand bad things happening to good people. A na druhé straně vidíme, že se špatné věci dějí dobrým lidem. Now what's up with that? A proč to tak je? But tonight I want to talk to you just for a little bit Ale dneska vám chci povědět jenom chvilku about some practical techniques o praktických technikách, that I believe with all my heart kterým věřím vlastně z hloubi mého srdce, that you can use to change this paradigm. že můžete vlastně změnit To change this paradigm. To change this změnit ten poměr stran. situation. No. For example, let's turn it around and some of those good things that are happening to bad people, Například teď to otočme a některé z těch dobrých věcí, které se dějí špatným lidem, I'm even thinking that new Ferrari Spider. dokonce přemýšlím o tom novém Ferrari Spider. You know what I'm talking about. Víte, o kterém mluvím? Sit in Carlene, sit in Prague 1. Now tell me, who in Prague has the money for a Ferrari? A řekněte mi, kdo v Praze má peníze na Ferrari. Lamborghini. Lamborghini. Maserati. Maserati. You know what I'm talking about. You see me, you think, oh my God, it must be mafia. Víte, o čem mluvím? Vidíte, říkáte, ježišmarja, to musí být mafie. You know what I'm talking about. Now, why is that not you and me? A proč to nejste vy nebo já? Why am I riding Český dráhy in public transport? Proč jezdím českýma dráhama a veřejnou dopravou? What's up with that? What's up with that? Because I don't have a card. Protože nemám auto. Well, I want to talk tonight about how you can reverse that. A dneska večer vám chci říct, jak to můžete otočit. There are two types of people in this world. V našem světě jsou dva typy lidí. First, there are those that life happens to them. Nejprve jsou to ti, kterým se vlastně život děje. And then there are those that life happens for them. No a pak jsou tady lidi, pro které se život děje. Which one are you? Který z těch typů jste vy? Which one do you want to be? A který z nich chcete být? The word victim To slovo opěť only applies to you se na vás vztahuje jenom tehdy, if you want it to. když chcete. I don't want it to. Já nechci.
Positive thoughts plus positive action create positive realities. Pozitivní myšlenky a pozitivní akce vytvářejí pozitivní reality. People who see solutions instead of problems, those are the people who create solutions. Lidi, kteří vidí vlastně řešení na místo problému, nebo příležitosti na místo problému, jsou ti, kteří tvoří řešení. Actually, that should have been people who see possibilities instead of problems. What can you say? He's a fabulous translator. Ladies and gentlemen, get up for Tomasz. Lenny Kravitz, the American rock star, said, and I quote, Lenny Kravitz, americká roková hvězda, jednou řekl, a teď ho cituju. I was taught by my grandfather that anything that your mind can conceive, you can have. It's a reality. Lenny Kravitz řekl, že jeho dědeček ho naučil, že cokoliv si dokážeš představit ve své mysli, tak můžeš mít, stane se to realitou. But I like best what Anne Frank, the young Jewish girl who wrote Anne Frank's diary, I like best what she said. Ale nejvíce mi líbí to, co řekla Anna Franková, mladá židovská dívka, která napsala deník Anny Frankové. Who's heard of Anne Frank? Kdo slyšel o Anně Frankové? Fabulous, fabulous young lady. She lost her life in the Holocaust. I'll read mladá these. dívka, která přišla o život v holokaustu. Because it's Anne Frank, I think I owe it to her to read these words so I get them correct. Protože je to Anna Franková, tak jí dlužím to, abych to přečetl, aby to bylo správně. From her diary, written inside of an attic, where she was hiding from the Nazis. Z jejího deníku, který psala v podkroví, kde se skrývala před nacisty. In a world much like ours, that was going totally out of control. Ve světě hodně podobném tomu našemu, který se totálně vymykal z kontroly. Bad things were happening to good people. Špatné věci se stávají dobrým lidem. And good things were happening to bad people. A dobré věci se stávaly špatným lidem. But here in the attic of a home hiding from the Nazis, Ale tady v tom podkroví její domova, kde se skrývala před nacisty, this teenage girl speaks to us. tahle teenagerka promluvila k nám. Anne Frank said, and I quote, Anna Franková řekla, a cituji, everyone has inside of them a piece of good news. každý má v sobě ukrytou dobrou zprávu. The good news is that you don't know how great you can be. Ta dobrá zpráva je, že nevíte, jak dobří můžete být. You don't know how much you can love. Nevíte, jak moc můžete milovat. You don't know how much you can really accomplish. A nevíte, jak moc můžete skutečně dosáhnout. And you don't know what your true potential really is. A nevíte, jaký je váš opravdový potenciál. Those were amazing words. When you realize how powerful you really are, then you take the steps to create the life that you want. Když si uvědomíte, jak skvělý jste nebo jaký je váš potenciál, tak můžete začít podnikat konkrétní kroky That you really want. K životu, který si přejete. Albert Einstein once wrote, and I quote, Albert Einstein jednou napsal, a zase cituji, the most important decision that you must make is, do you live in a friendly universe or a hostile universe? Albert Einstein řekl, že vlastně rozhodnutí, nebo otázka, na kterou si musíte odpovědět, je rozhodnutí, jestli žijete v přátelském nebo nepřátelském světě. How you answer that question will determine your life. A vaše odpověď na tuhle otázku ovlivní váš život. The universe is made up of pure energy. Vesmír je tvořený z čisté energie. Nothing more, nothing less. Nic víc, nic míň. Did you know that your body has hydrogen atoms in it that are over 15 billion years old? Věděli jste například, že vaše těla v sobě mají atomy vodíku, které jsou starší než 15 miliard let? Most interesting is
what Einstein wrote many years ago. A nejzajímavější je to, co Einstein napsal před mnoha lety. Einstein wrote, at its very subatomic level, energy and matter are one. Einstein napsal, že vlastně na úrovni subatomů jsou energie a hmota jedno a to též. Oh, that blows my mind away. Do you understand what I'm saying? Energy, electricity, sound, light, Rozumíte tomu, co říkám? Energie, světlo, zvuk and matter a hmota at the subatomic level are literally one. na úrovni subatomů jsou jedno a to též. But I want to take it a step farther. Ale já to chci říct ještě o krok dál. I say that energy, matter, and consciousness are one. A řeknu, že energie, hmota a vědomí jsou jedno a to též. Consciousness is that part of us that thinks, that feels, that loves. A vědomí je ta část z nás, která miluje, cítí, myslí. But at the subatomic level, we are literally made up of energy. Ale na úrovni subatomů jsme vlastně všichni tvoření energií. Neutrons and protons, all in action. Neutrony a protony, které jsou neustále v pohybu. A world where solids are not really solids. Svět, ve kterém ty pevné látky nejsou až tak pevné. And it's there at that subatomic level that we find something truly amazing. A na téhle úrovni subatomů objevíme něco úžasného. At the subatomic level, that level where we're made up of energy, where solids aren't really solid. A na té úrovni subatomů, kde jsme vlastně tvoření energií a pevné látky nejsou pevné, There we find that in reality, we are all literally one with everything around us. zjistíme, že ve skutečnosti jsme všichni totožní se vším kolem nás. Visually, we see and we feel separation. Vizuálně vidíme a cítíme rozdílnost. But the reality is that we are all one with everything around us. Ale skutečnost je taková, že jsme všichni vlastně jednotní se vším kolem nás. Imagine it, a universe made up of pure energy. Představte si to, vesmír tvořený čistou energií, Pure consciousness čistým vědomím and pure positive possibility. a čistými možnostmi. A universe where we are one and where we are the solution that we seek. Vesmír, ve kterém jsme vlastně všichni totožní a jsme řešením, které hledáme. In this universe we have laws of nature. V tomhle vesmíru existují zákony přírody. For example, gravity is a law of nature. Například gravitace je zákon přírody. The laws of nature are impartial. Zákony přírody jsou nestranné. For example, let's say that a criminal jumps off of Nusle Bridge. Například řekněme, že zločinec skočí z Nuselského mostu. He's dead, right? A je dole. Úžasný překlad. Now, if Pope Francis jumps off of Nusle Bridge, he's dead too, right? He's much fatter, so he falls faster. Okay. A když papež František skočí z toho samého Nuselského mostu, tak taky umře. The universe and the laws of nature are impartial. Vesmír a zákony vesmíru jsou nestranné. One of the laws of nature that I like the most is called the law of attraction. Jeden ze zákonů přírody, které vlastně mám nejradši, se jmenuje zákon přitažlivosti. It's very simple. Moje Bible. Je velmi jednoduchý It's very important. a je velmi důležitý. It can improve your performance. Může zlepšit vaše vystoupení, It can improve your job. může zlepšit vaše It zaměstnání can improve your love life. a
Máš láskyplný život? No, and I'm going to tell you how. Četla? A já vám řeknu jak. The law of attraction is very simple. A ten zákon je velmi jednoduchý. It says that you attract the things that you think about and speak about on a repeated basis. A ten zákon říká, že vlastně přitahujete věci, na které myslíte, nebo o kterých přemýšlíte a o kterých mluvíte opakovaně. But I like how Madonna, the pop star, put it. Ale líbí se mi, jak to vyjádřila Madonna. Madonna said, "You are the master of your own destiny." Madonna řekla, vy sami jste tvůrci vašeho osudu. You reap what you sow, you get what you give, and you pull in what you put out. I know it for sure. A řekla, že vlastně sklízíte vždycky to, co zasejete a dostanete to, co dáváte. Že to ví naprosto jistě. The two most powerful words in the human language are I am. A dvě vlastně nejdůležitější slova v lidské řeči jsou já jsem. Because of the law of attraction, these two words have the power to bring to you whatever you say, I am. Díky zákonu přitažlivosti tahle dvě slova mají vlastně tu sílu přitáhnout k vám to, co připojíte ke slovům já jsem. Like the Buddha said over 2000 years ago, what you think, you become. Jako Buddha řekl už před více než 2000 lety, co si myslíte, tím se stanete. What words do you use to describe yourself? Jaká slova používáte k tomu, abyste popsali sebe samé? Talented, smart, dumb, pretty, ugly, Talentovaný, chytrý, hloupý, skinny. hubený. What words do people describe you as? A jaká slova používají lidé, aby vás popsali? Think about it. If you say, for example, I'm tired, Přemýšlejte o tom, například když řeknete jsem unavený. what happens? Co se stane? I say it all the time. Yeah, And I know what happens. Já to říkám pořád a vím, co se stane. Suddenly I start to feel more tired. Najednou se začnu cítit ještě víc Where's my unavený. bar stool? Oh, I'm feeling it already, that quick. See that? Už to funguje, už se No. cítím unavený, tak se jenom stoličku. Yeah. And then you begin to attract people to you. Say, yeah, you know, I'm tired too, yeah. A pak sobě začnete přitahovat lidi, kteří stejně jako vy budou říkat, já jsem taky unavený. Totally horrible day. Měl jsem úplně šílený den. You have to be really careful what you put after those words, I am. Musíte dávat velký pozor na to, co připojíte k těm slovům já jsem, Because you will attract it to yourself. protože to k sobě přitáhnete. Now, I'm not talking about a fairy tale world. A já nemluvím o světě pohádek. I'm talking about taking control of your life Já mluvím o tom, že byste měli převzít kontrolu nad svým životem and not allowing somebody else's definition of you to become your reality. a nedovolit, aby se něčí definice vás stala vaší realitou. The rapper Eminem said it like this. Rapper Eminem to vyjádřil takhle. He said, if people take anything from my music, I want it to be the motivation. A řekl, že pokud by si lidé měli něco vlastně vzít z jeho nebo odnést z jeho hudby, tak by to měla být motivace. Motivation to know that anything is possible if you keep working at it and you don't back down. A je to motivace vědět, že všechno je možné, když na tom budete pracovat a nepolevíte. Some people talk about this thing called the law of attraction. Někteří lidé mluví o téhle věci, která se nazývá zákon přitažlivosti. And they make it a fairy tale. A dělají z toho pohádku. I am rich. Já jsem bohatý. Uh-oh. But the reality is, life doesn't work that way. Ale ta realita je, že život takhle nefunguje. You get what you give. Dostanete to, co dáváte. You pull in what you put out. The same To- translation? V češtině je to úplně stejný. Okay. What that means is,
that in life, it's not just about the positive thoughts and about the positive words, like some magic formula. A ta realita je, že život není jenom o pozitivních myšlenkách a pozitivních slovech. It's about dedication. It's about mixing it with positivity. Je to o cílevědomosti a o kombinaci s pozitivitou. Opening yourself up to new possibilities, new opportunities. Otevřít se novým příležitostem a novým možnostem. Getting up when you get knocked down. Vstát, když spadnete. Do you know that it's not the person who stays up the longest that's the best? Víte, že ten člověk, který je nejlepší, není ten, který vydrží nejdýl? It's that person that keeps getting back up. Je to ten člověk, který se neustále zvedá opakovaně. Getting back up and getting back up. I think it was when Eminem talked about dedication, he used the phrase, keep working at it. A Eminem použil frázi, musíte na tom pořád pracovat. And that's the thing. It's about changing your mentality. Changing not just how you look at the world, but how you think about yourself. A to je ta věc, že musíte změnit to, nejen to, jak se díváte na svět, ale i Look at yourself. jak se díváte sami na sebe. Maybe I'm 46, okay, and I've got this little belly. Možná je mi 46 a mám pivní břicho. No. People. Jo, No. nevadí. And I'm getting this little chin. A mám druhou bradu. And I've got the corners. A mám kouty. But do you know what? Maybe I drive. Maybe I don't drive. A víte co, možná řídím, možná neřídím. Maybe I ride public transport. Možná jezdím veřejnou dopravou. And maybe I have 38 crowns in my pocket. A možná mám 38 korun v But do you kapse. know who I am? Ale víte, kdo jsem? Look, everything you see here was created from a thought. Podívejte se, tady, všechno, co tady vidíte, bylo vytvořeno z myšlenky. And I took a chance. A já jsem využil příležitost, I got off my butt. zvednul jsem se ze zadku And I did something about it. a něco jsem s tím udělal. And we may not be Český Slavík, A možná nejsme český slavík, but honey, we are damn good. ale jsme super. And we have a fabulous cast every month. A máme výborný obsazení každý měsíc. And that's all from the law of attraction. A to všechno vlastně vzešlo z dlouhodobé přitažlivosti. It's about changing how you think about yourself and about life. Je to o tom změnit, jak přemýšlíte sami o sobě a změnit svůj život And then getting off your butt and following your dreams. a stát ze zadku a jít za svými sny. If you are a dancer, an actor, or a teacher, or whatever you may be, Pokud jste tanečník, herec, učitel nebo kdokoliv jiný, I have here, if I can get my glasses on, I have here just a little simple technique that you can use mám tady pro vás jednoduchou techniku, kterou můžete použít, to begin to change your life. abyste změnili svůj život. Life doesn't change like that. Život se nezmění takhle. Sometimes it's step by step, little by little, Někdy je to krok za krokem, velmi pomalu. but it's about getting up and believing again. Ale je to o tom vstát a vlastně začít znovu věřit. Maybe I didn't make the cut, but I'm getting back up. Možná jsem to teďko nedal, ale znova se zvedám. Begin to change how you think and talk about yourself. Začněte měnit to, jak přemýšlíte o sobě a jak o sobě mluvíte. I don't care what people think about you. I don't care what they say about you. Nezáleží mi na tom, co o vás lidi říkají a jak o vás přemýšlí. Begin to change the simple thing, how you think about yourself. Ale začněte vy sami u sebe měnit vlastně to, jak sami o sobě přemýšlíte. With a simple but powerful step. Say something like, I am a success. S tak jednoduchým krokem, jako když o sobě řeknete, já jsem úspěšný. I don't know how many crowns that is. I don't care. I'm already a success. Nevím, kolik korun mám v kapse, ale nezáleží na tom. Už teď jsem úspěšný. Begin to visualize yourself
as a success. Začněte si sebe představovat jako úspěšné. Look at your dance performance. Look at your teaching, whatever you do. Podívejte se na své taneční vystoupení, na své učení, cokoliv děláte. Begin to visualize in your mind your performance improving. Začněte si představovat ve své mysli, jak se vaše vystoupení zlepšuje. If you can see it in your mind, you can have it. Pokud si to dokážete představit ve své hlavě, tak to můžete mít. The American writer Louise Hay said, and I quote, Americká spisovatelka Louise Hayes řekla, a cituji, "The two most powerful tools we have to change our lives are our words and our thoughts." dvě vlastně nejmocnější věci, které máme ve svém životě, jsou naše slova a naše myšlenky. Words and thoughts are molds that the universe pours substance into. Slova a myšlenky jsou formy, do kterých vesmír lije obsah. Bob Marley once said, and I quote, Bob Marley jednou řekl, a cituji, "Every man got a right to decide his own destiny. každý člověk má vlastně právo rozhodnout o svém osudu. Nobody else can decide that for you. Nikdo jiný to za vás neudělá. Do not let them decide it for you. A nenechte je, aby to za vás rozhodli. You decide yourself. Vy sami rozhodněte. Change your thoughts and change your world. Změňte svoje myšlenky a změňte svůj svět. When we use words and thoughts in a positive way to change our lives, I call this positive affirmation. Pokud používáme vlastně svoje slova a svoje myšlenky k tomu, abychom změnili svůj život v pozitivním směru, tak tomu říkám pozitivní afirmace. I do this all the time. Dělám to pokaždé. Always do your positive affirmations, your positive statements in the present tense. Pokaždé dělejte ta svá pozitivní prohlášení v přítomném čase. For example, I have or I am. Například já mám nebo já jsem. Because if you say I will or I'm going to, then that result that you want is always going to be somewhere out there, but Protože, it's never going to be your reality. protože když budete používat já budu, tak ten výsledek bude vždycky někde v budoucnosti, ale nikdy se ho vlastně nedotknete. Words and thoughts are most powerful the first thing in the morning when you wake up and at night. Slova a myšlenky jsou nejmocnější nebo nejsilnější ráno, když vstanete, a potom večer, než jdete spát. In the morning before you get out of bed, Ráno, než vstanete, create the day that you want in your mind. tak si představte nebo vytvořte si ve své mysli den, který chcete mít. Change how you think about the day that you want in your mind. A změňte to, vlastně ten váš způsob přemýšlení, to, jaký chcete mít den. Before you even get out of bed. Předtím, než stanete vůbec z postele. And at night, before you go to sleep. A večer, předtím, než půjdete spát. Very important. The thoughts that you think at night, before you go to sleep, A to je velmi důležité, protože myšlenky nebo věci, o kterých přemýšlíte předtím, než jdete spát, those thoughts will repeat over and over in your subconscious while you sleep. se budou ve vašem podvědomí opakovat, neustále opakovat v době, kdy vlastně budete spát. And they do have powerful manifestations A potom mají velmi silné vyznění vlastně ve vašem životě. on your health, on your life, etc. Na vaše zdraví, na váš život. You are the creator of your own destiny. Vy jste tvůrcem svého vlastního osudu. At the subatomic level, you literally are one with the universe. A na úrovni subatomu jste všichni jednotní s vesmírem. You are powerful. Jste velmi silní. You are beautiful. Jste krásní. You live in a friendly universe full of positive possibilities. Žijete v přátelském vesmíru plném pozitivních možností. You make the choice. Do you want to see a universe of negative possibilities, which is out there? A vyberte si, pokud chcete vidět vlastně svět nebo vesmír plný negativních možností,
Jděte do toho. Or do you want to begin to see the possibilities? A nebo chcete začít vidět pozitivní možnosti. I will leave you tonight, before our last act, Tomas J. Holy, with the words of one of my favorite actors, Robin Williams. A svoji přednášku zakončím slovy mého nejoblíbenějšího nebo oblíbeného herce Robina Williamse. Robin Williams said, and I quote, Robin Williams řekl, a zase cituji, "No matter what people tell you, words and ideas can change the world." bez ohledu na to, co vám lidi říkají, slova a myšlenky můžou změnit životy. Namaste.